Ahoj všem, máme tady po dlouhé době nějakou motorečku. Je to M72 z roku 52 z Československé lidové armády. Tak tomu říct, vlastně pán koupil takový jakby polotovar, koupil motor originál, rám originál, jo, nádrž taky, vidlíci myslím taky, no a zbytek se vlastně udělalo, jo. S tím, že pán si přál, že to chce mít solo motocykl, jo, takže se tam vlastně dal rychlý diferák, ta desítka, takže to jde teď krásně. Máme optimální rychlost teďkom, neoptimální, vlastně, když to vemu, že optimální u těch MX Decidu je 60, takže tady to rostlo o nějakých 25 víc, takže těch 80, jak se s tím jede, to je akurát prostě, jo. Motorka jde krásně, zabíhává se. Přední blatník dodal pán k tomu, ale ten byl hrozný. Chtělo za každou cenu zachránit, no tak se zachránil, ale hodně práce s tím bylo. Pro mě by bylo rychlejší vyrobit nový, krásný, rovný, bez problému. Tady vlastně ukážu přejímací znaky Československé armády. Jde to vidět? Nejde to vidět. Ještě to sám nevidím, jo. Tady. Jsou ty meče vyražené, špatně vidět. No. Tady vlastně na motoru to samé meče. Jo. Takže je to fakt originál motorka Československé armády. Co k tomu říct, no. Jo, to bylo vlastně něco ala Java, ala BMW, takže se to dávalo vlastně do původního stavu. Motor byl vyleštěný, převodovka to samé, takže vlastně všechno se vytvářela nová struktura, to nějak vypadá prostě a bylo to OK. Kola nové, rávky nové, vlastně všechno co vidíte tam je nové, přední vidíte celá udělaná, jo, vložky, zadní kluzáky to samé, jo, výfuky nové, motor kompletně po generálce, no. Máme tady najeté 145 km, jo. Bohužel až teďkom teprve bude teplo, kdy pan si to odváží vlastně dneska nebo zítra, jo. Jinak prostě co mi s tím jezdil kolega, tak fakt bylo 7-8 stupňů a na to ježdění je to ještě zima, no. Já říkám, no motorka se chová dobře, nevidím žádný problém. Jo, trošičku tam spojka kope, lamela asi trošičku je, jak oni to odlívají ty lamely, tak prostě je to takové a to se sedne všechno časem. Jo, brzdy tež, prostě je to všecko v zaběhu, prostě je třeba s tím jezdit. No. Teď uvažuji, že změním vlastně barvu, ne odstín, ale typ barvy, že to budu stříkat akrylovou barvu v tomhle odstínu. Že to se mi jako, ta je dobrá, ona opravdu ta struktura je ta správná, jak má být, jo, ale se mi zdá, že ten akryl by byl určitě kvalitnější, no, nevím, no, teďkom tady mám dělat jednu motorku zo Slovenska, pan si tam vymyšlel všelaké věci, no nevím, no prostě se s tou udělal něco, co to v životě nebylo, uvidíme, prostě přijede, domluvíme se a když se nedomluvíme, tak si to odveze zpátky. No, nevím, no, říkám ty renovace, to prostě je jak déjà vu, to pořád do kolečka, pořád to samé, jo. Tady vlastně jediný problém, co byl, tak mi teklo spod hlavy, levé, jo, s tím, že vlastně, jo, ona se tady opravovala, vyvařovala tady i tady, to bylo celé vylomené, to je celé opravované, jo, ani nejde poznat.
No a vlastně dole, jak to dostal tu bombu někde tady, jo, tak ta rozhodovací plocha byla křivá, no. Tak jsem to dal na frézu, celé jsem to znovu srovnal, no a už je klid, no. Vlastně ty zadní blatníky, to je vlastně moje výroba, jo. Tady už to řeším tak, že prostě koupím vylízky, jo, a zbytek všechno udělám sám, protože ty čínské to se prodávají a to všechno další, to je děc. Převodovka vnitřek je vlastně už ten jakby ten nový typ, ten Pajšel, jo. Že ty původní vlastně do roku 54 to je děs. A nikdo neumí spravit, prostě řešili jsme to s kolegama, už prostě klukama, co znají převodovky, co dělají a prostě nikdo to nechápal, proč ty převodovky. Proč tam vypadává rychlost, teďko jsem byl pana, to samé, prostě chtěl to za každou cenu, říkám, bez záruky. No a dopadlo to tak, že se tam dával druhý Pajšel, ten novějšího typu. No nevím, no, takže říkám, pan bude zabíhávat, bude jezdit s tím. Mám k tomu vlastně i tandemové sedlo a to si tam už namontuje sám. Takže jednou se to sedlo položí tady na tohle, tak se to už bude celé zedřené. Říká, že tam bude vozit manželku na tom. No, takže co dál, jak jsem říkal, mám tam ještě jednu, to bude vlastně civilní verze. Ta československá armáda, černá s linkama, už se to lakuje, linkuje, všechno. Další mi tu přiveze nějakého Dněpra, jenom na poskladání, no to už zase vím, jenom na poskladání, já to budu dělat celé znovu. Potom tam mám mít z toho Slovenska, no to ještě bude zajímavé. No a ještě dalších plno, máme prostě toho dost, nenudíme se. No, v mezičase děláme setrváky, vyvažujeme, hodujeme valce, přední vidlice děláme a pořád prostě něco, jo, pořád do kolečka, pořád. Jo, ty karburátory, no, to říkám, tohle ty karburátory, to jsou jediné karburátory, které fungují na té motorce. Ty vlastně jsou 12-13 roku staré, to je firma Denny, která už neexistuje. 12-13 let neexistuje ta firma. No, podařilo se koupit prostě po zemřelém sklad, kde bylo asi 400 karburátorů, tak se to koupilo za nějaké peníze a bez problémů, žádný problém, nic, prostě fungujou. To nejsou ty čínské replik a klonu, ale to jsou ty původní čínské repliky, které fakt opravdu fungují, které jsou OK, jo. Ano, když si dneska napíšete Denny do AliExpressu a tak dále, tak tam to na vás vyskočí Denny, originál a tak dále, ale pozor, to je všecko fake, to je jenom přeznačené, přebalíčkované, jo? A to jsou to ty samé, řeknu prostě kurvy, prostě co se prodávají neoznačené. Jo. Říkám, kdyby někdo chtěl ty karburátory, tak jediný, kdo jich má na prodej v celé Evropě, jo, je právě ten alemotor.pl, ten Polak. Ten jich má ty Denny, jo. Jinak nemá nikdo, říkám, to, co je další se prodává, je všecko podvod, je fake, jo. Když si ty karburátory koupíte, dáte tyhlety a ty fakeové vedle sebe, tak hned to poznáte, to samé krabičky vypadají stejné, ale jsou jiné ty krabičky, jo. Takže tohle, no. Co tam ještě bychom řešili? No nic, no. Říkám, no to prostě pořád do kolečka, pořád to samé, jo. Jo, řeším prostě problémy, já nevím, lakerník prostě, co mi to vždycky jenom obleje, tak prostě 14 dní nemocenská, jo, nebo měsíc nemocenská, takže musím čekat, jo, nebo pan má přivez motorku, už vozí měsíc, tím pánem vlastně nemůžu brát nic na čího, protože čekám na něho, že on to přiveze, no, takže o měsíc se všechno posunuje a mi volají další, jo, kdy to vezmu, říkám, co mám dělat, ten prostě čekám na něho, je v pořadníku, potom nechce přivez. Zase naopak, udělám motorku, no, leží tady půl roku a prostě nic se neděje, prostě mám v tom nagrcané hodně peněz prostě a neřeší to nikdo prostě.
Jo. Takže teď mám svoje problémy, řeším prostě, jo, a s těma lidma prostě to je někdy těžké, jo. Tady jsem pánovi zavolal prostě, přijet si pro to, jo. Jo, dobré, za 2 dní jsem u tebe, no. Takže to vidím v spolupráci, tak to má fungovat. Zavolám, máš to v pořádku, OK, přijedu, a ne vymluví, blablabla. No. Říkám, to pro mě není jednání, tak tohleto, jo. Dobré, už nebudu brečet. Co říct si k tomu, no ještě nic, no říkám, tak si to pan přál všechno, jak to vidíte, si to přál, jo. Prostě chtěl tam ten chromovaný rámeček, chtěl tam to zrcátko chromované. Já prostě to řeším s tím klientem, prostě co chceš, co nechceš, jak chceš, prostě sám vyjádří prostě. Jo, takže je to jeho věc, co si tam dá. Jo, no, chtěl takové, to chce to také, takové, jo, tak to má, prostě, neřeším to. Já řeknu svůj názor prostě nějaký, ale já řeknu jenom názor. Nepřesvědčuju někoho něčem, že to má být jinak a tak dále. Dobré, OK, už nebudu tady vykecavat. Takže říkám, motorka je v pohodě, všecko jezdí, startuje pěkně, jo. Čím dál lépe startuje opravdu, čím více se s tím jezdí, tím to lépe startuje, jo, a jede to lépe. Dobré, OK, tak se mějte, jo, ahoj.